Ježíš mluvil k zástupům i ke svým učeníkům. Na Mojžíšův stolec zasedli učitelé zákona a farizeové. Dělejte a zachovávejte všechno, co vám řeknou, ale podle jejich skutků nejednejte, neboť mluví, ale nejednají. Svazují těžká a neúnosná břemena a vkládají je lidem na ramena, ale sami se jich nechtějí dotknout ani prstem. Všechny své skutky dělají jen proto, aby se ukázali před lidmi. Dávají si zhotovovat zvlášť široké modlitební řemínky a zvlášť velké střapce na šatech. Mají rádi čestná místa na hostinách a přední sedadla v synagogách. Mají rádi pozdravy na ulicích a když jim lidé říkají mistře. Vy však si nedávejte říkat mistr, jenom jeden je váš mistr a vy všichni jste bratři. A nikomu na zemi nedávejte jméno otec, jenom jeden je váš otec a ten je v nebi. Ani se nedávejte říkat učitel, jenom jeden je váš učitel, Kristus. Kdo je mezi vámi největší, ať je vaším služebníkem. Kdo se povyšuje, bude ponížen, a kdo se ponižuje, bude povýšen. Matouši, ty se podíváš na dnešní evangelium. Zdálo se mi hodně vyhrocené. V jedné části Ježíš ostře kritizuje náboženské vůdce. Zajímá mě podstata tohoto příběhu. Ježíš mluví k zástupům, svým učedníkům. Je dobré si uvědomit, že toto Matoušovo evangelium má pro nás hluboký význam. Na Mojžíšův stolec usedli učitelé zákona a farizeové. Co nám touto větou chce evangelista říct? Zákonníci a farizeové byli pověřeni učit Mojžíšovu zákon. Ježíš tady vyjadřuje úctu k zákonu a izraelským institucím. Kdo byli ti učitelé zákona? Tato skupina se v židovství objevuje asi roku 538 před Kristem, až po návratu z babylonského zajetí. Tito znalci zákona a vykladatelé písma po dlouhém studiu dostali titul rabi. Takže měli velký vliv na denní život kolem sebe? Ano, i na soudní jednání. Někteří zákonníci byli kněží, většina ale byli laici a farizejové. Farizejové jsou židovská skupina, která dokonale ovládá písmo. Věrně lpí na Mojžíšově zákoně. Mají velkou vážnost mezi židy. Takže také měli velký vliv na ostatní. A proč jim Ježíš tolik vyčítá? Z Ježíšových slov je jasné, že on ctí zákon. Víme, že Ježíš nepřišel zákon zrušit, ale přišel ho naplnit. Proto se obrací na své učedníky a říká: dělejte a zachovávejte všechno, co vám řeknou, ale podle jejich skutků nejednejte, neboť oni mluví, ale nejednají. Napomíná zákonníky a farize, že nejednají podle toho, co učí. To je jasné. Učitel s takovou autoritou se stává nevěrohodný a znevažuje to, co učí, když se jeho slova neslučují s činy. Něco jiného říká a něco jiného dělá. Svazují těžká a neúnosná břemena a vkládají je lidem na ramena, ale sami se jich nechtějí dotknout ani prstem. Co si pod ní máme představit? Zákonníci udělali dalšími a dalšími příkazy a zákony, často malicherními ustanoveními, ze zákona nesnesitelné břemeno. Nakonec udělali 246 zákazů a 365 příkazů. Tyto předpisy a zákazy zpočátku platily jen pro kněží, potom byly přeneseny na všechny židy. Čeho se to třeba týkalo? Třeba zakázaných činností v sobotu. Například z domu se mohlo vyjít jen 500 kroků a nemohla si uvnitř domu přenášet nábytek. Takových zákazů bylo jen na sobotu 39. Vzpomeňci útočili na Ježíše pro uzdravování v sobotu. I to bylo pokládáno za zakázanou činnost. A s dodržováním takových zákonů měli lidé zakusit boží blízkost. Zákonníci se soustředili jen na dodržování takových nařízení a přitom zapomněli na něco důležitějšího. Na milosrdenství, věrnost a spravedlnost. Láska v tom opravdu nebyla. Ježíš pokračuje ostrou kritikou. Všechny své skutky dělají jen proto, aby se ukázali před lidmi. Dávají si zhotovovat zvlášť široké modlitební řemínky a zvlášť velké střapce na šatech. Mají rádi čestná místa na hostinách a přední sedadla v synagogách. Mají rádi pozdravy na ulicích a když jim lidé říkají mistře. To jsou ale falešníci. Vystavují si na odiv, nekonají dobro s ohledem na Boha. Aby oni sami měli zvláštní pozornost a úctu. Jasně, uprostřed jejich pozornosti nebyl Bůh, jejich úkol, svěřené osoby, ale oni sami, jejich vlastní osoba. To, co dělají, nevychází ze srdce,
ale z vlastní touhy po chvále a uznání. Tady se Ježíš znovu obrací na své učedníky. Vy však si nedávejte říkat mistr. Jenom jeden je váš mistr a vy všichni jste bratři. A nikomu na zemi nedávejte jméno otec. Jenom jeden je váš otec a ten je v nebi. Ani si nedávejte říkat učitel. Jenom jeden je váš učitel. Kristus. To znamená, že Ježíš od nás vyžaduje úplně jiné chování. Pro každého z nás je jediným učitelem a mistrem Kristus. Máme jednat pouze v jeho jménu. To on je jediným skutečným mistrem a učitelem. Tak vlastně varuje před povyšováním, panovačností a chorobnou ctižádostí. A zároveň varuje i před své volí, před touhou být sám sobě vlastním učitelem. Když říká, vy všichni jste bratři, je to výzva k bratrství. Máme se pokládat za rovnocenné, nemáme se nad nikým vyvyšovat. Takže všichni mají stejnou důstojnost. Ať už je to novorozeně nebo nejvyšší hlava církve, papež, nebo chudý či bohatý. Ano, všichni jsme si před Bohem rovni. Naše odlišnost je v tom, jakou službou jsme pověřeni. Kdo je mezi vámi největší, ať je vaším služebníkem. Kdo se povyšuje, bude ponížen a kdo se ponižuje, bude povýšen. Tak ten, kdo slouží, kdo pomáhá druhým, se stává nejbližším Kristu. Je tím největším. Protože Ježíš chce, abychom dokázali odkrýt svoje špatné vlastnosti. Třeba pokrytectví. Protože někdy mluvíme a jednáme jako farizeové. Chceme po druhých to, co sami neděláme. Napadá ti dnešní otázka? Ano. Milí diváci, koukněte se na Matoušova evangelia a napište nám, kolikrát se tam objevuje slovo mistr. Je jedno v jakém tvaru. Správné odpovědi pište na adresu vesela@bcb.cz. Tři nejrychlejší z vás dostanou odměnu. Těšíme se na vaše odpovědi. Tak zase příště. Ahoj! Líbil se vám tento podcast? Staňte se odběrateli a sdílejte ho se svými přáteli. Jak nám dál můžete pomoct i vy, najdete na webu podpořtenas.online. Za jakýkoliv dar z vaší strany vřele děkujeme.